ještě nebyla otevřená ta míša. Ještě 7. Ještě 3. Měla se zvědět na a oni jí nevzali. A jeho jo. No, tak my jsme se tak dohodli. A já říkám, vy jste se dohodli, tak mě by opravdu jako zajímalo, jak tady jsou taková, kdyby víš co. Sorry. Mě by zajímalo, jak jsem taková, kdyby to mělo i vzali. Šla by do toho, že se a někdy se vypadla. Přesně, jak začnu bude. A ještě poslouchat. Bude to zajímavé. Taky omlouvám. Díky. Ne, to ne, tak jenom včera jsme se stejně dozvěděli, že nám tady tu budovu nechtějí prodloužit a že to vypadá, že tam zůstaneme jenom 7 let, takže stejně budeme se hledat nový místo. Já už jsem viděl nějaký aktivity k tomu, aby jsem měl společnost napsanou právě po rejstříku, která by mohla stejně